do sebe, že to musíme zrychlit. Přivítáme 70-ku, Norskou 70-ku, Stef Kursen a Torsten Eriksen. Takže další. A mají dokonce kombinézy Horsákova týmu GPD Sport, tak uvidíme. Adam Jurdová je určitě jítečné nářadí. Hned za ním jede Matěj Kamenec, který jede s Adamem Jurkou. Thank you.
Thank you.
norská dvojice Sindre Hurset, Erik Thorstein. Tak a zatímco dvojice Hurset Eriksen si dojela jenom pro ty pamětní medaile.